Čau, já jsem Niko, zdravím tě u dalšího vlogu, dneska zápasu AZ Havířov proti LHK Jestřabí Prostějov. No a je to teda náš druhý domácí zápas této sezóně, uvidíme jak se povede, doufejme, že budeme mít 3 body, nebudu vás zdržovat, ahoj. Okay.
minuty nedovolené zranění. Máme tady zhodnocení po první třetině. V první třetině padl jeden gol, a to na naší straně, takže po první třetině vedeme 1-0. Hokej skvělý, hrajeme úplně něco jiného než v ostatních zápasech. Přijeli Prostějováci, takže se fandí na obou stranách. Prostějováci fandí lépe. Snad druhá třetina proběhne dobře a vyhrajeme. Momentu zhodnocení po druhé třetině, stav je 2-2, vlastně prostě ho z 0-1 otočil na 2-1, poté jsme vyrovnali. Hokej naprosto parádní, krásně se na to kouká, řve se na obou stranách, já k tomu nemám co dodat. Jdu fandit dále a doufejme, že v té třetí třetině to rozhodneme a získáme 3 body a že prostě se v tabulce posuneme nahoru. Jsme na konci videa. Bohužel utkání jsme prohráli, ale hokej to byl dobrý, takže doufám, že jste se bavili. Jestli jo, dejte like, odběr, koment a ahoj.